jsem Ivan, lídr Pirátů. Ahoj, já jsem Vítek, lídr Starostů. A dneska to bude krátký, už za týden jsou volby a já bych vás chtěl poprosit, jděte k těm volbám. Celou dobu se tady vlastně bavíme o penězích, bavíme se o dluzích, bavíme se o inflační spirále, která se roztočila, bavíme se o zdražování, bavíme se o tom, jak tahle vláda rozdává dotace každému trochu jinak, vždycky nejvíc sobě, aby na tom byl ten holding nakonec dobře. Ale to jsou vlastně furt jenom peníze a my se dneska o penězích fakt nechceme bavit. Chceme se bavit o věcech, které si za peníze koupit nemůžete. A taky vám chceme něco slíbit. Slibujeme vám, že nebudeme lhát. Za poslední roky se těch bulíků na nos pověsilo lidem až. Lhalo se i tady v té kampani. Ovšem, někteří lžou až do roztrhání těla. Ale lhaní a zatloukání by se nemělo stát normou. Každý občas udělá chybu nebo řekne nějakou blbost, ale dobrý politik a skutečný lídr se z toho nesnaží vylhat. Chybu přizná, poučí se z nich a pracuje dál. Slibujeme vám, že nebudeme krást. Říká se, že lidská paměť je krátká, ale já tomu moc nevěřím. Já si myslím, že si dobře pamatujeme, jak to v tomhle státě vlastně všechno začalo. Různí lobbysti, kteří zvonili někde na úřadě vlády, přihrávání kšeftíků svým kamarádům a kamarádičkům. To byl ale jenom začátek. Pokračovalo to tím, co začala dělat sama vláda, to je ta systémová korupce. Odsouhlasování takových zákonů, který v konečném důsledku pomůžou jenom holdingu, jednomu oligarchovi. Dřív se jenom za podezření na nějakou šmelinu a zlodějnu, když se na někoho poukázalo, odstupovalo. Tahle doba, ta už je fakt dávno pryč. Dneska už nad mnohem většíma zlodějnama jenom mávneme rukou. Ale my si na to zvykat nechceme. My jsme nepřišli na radnice, ani na kraje, ani do parlamentu, proto abychom si nakradli. A krást určitě nezačneme. Naopak, my se s tím nehodláme smířit a hodláme se těchto těch všech zlodějíčků zbavit. Bude se nám hned všem v téhle zemi líp dýchat. A rozhodně nebudeme švindlovat. Většinu z nás přivedla do politiky nespokojenost s tím, jak politici všechno utajují, jak se maximálně snaží, aby jim nebylo vidět pod ruce. Mají snahu omezovat média, aby je nemohla kontrolovat, nebo si některá rovnou koupí, aby o nich psala hezky. To je špatně. My nemáme problém s veřejnou kontrolou. My naopak chceme, aby lidé mohli maximálně politiky kontrolovat. Budeme se tak chovat i ve vládě. A na rozdíl od jiných se budeme opírat o data, o experty a nezakládat naši politiku na nějakých schůzkách, které se konají v tajných restauracích. Já i Ivan máme malé děti a chci vám garantovat, že je chceme vychovávat takové společnosti, kde je svoboda jednotlivce tou úplně nejvyšší hodnotou, kde politici neštvou lidi proti sobě. Chceme stát, kde fakt nezáleží na tom, jestli je člověk kluk nebo holčička a koho má rád, aby měl šanci na úplně stejný, kvalitní a svobodný život. Abychom měli všichni stejná práva, dostávali plat podle toho, co máme v hlavě. Ne, co máme na hlavě, že jo, Ivane? Jo. Jo! Ještě jednou. Pravdu díš, bratře. Pravdu díš. Tak ještě jednou. A ne, co máme na hlavě, že jo, Ivane? Jo. A naštěstí máme všichni jednu jistotu. A tou jsou volby. Slibujeme, že vás nesklameme. A aby ta změna nastala, stačí docela málo. Stačí příští týden v pátek a v sobotu přijít k volbám. A ta malá půlhodina může změnit docela hodně. Můžeme společně změnit naši budoucnost k lepšímu. Přijďte prosím k volbám. Slibujeme, že vás nesklameme. Ale zguté? Ale zguté.